Tak tedy před více než 50 lety seděli pospolu v panském domě na České huti a slavili Kristovo narození. Voskové svíčičky hořely na vánočním stromku, děti tleskali ručkama, skákali radostí nad přebohatým nadělením. A ve velkém sále, pod světlem trpitného lustru, kolem dlouhé tabule statní páni a krásné dámy, Šťastný byl rok, kde co dobrého přinesl. Bylo několik hostí, pohostinství tu bývalo neobmezené a tak srdečné, že mu rovna nebylo. A mezi nimi mladý doktor, který ukončil právě svá studia, započal svoji lékařskou praxi v těchto liduprázdných, příšerných horách, jejichž rodným synem byl. Veselo mu bylo v tomto kruhu dobrých, šlechetných lidí. Řeči šli sem, řeči tam, jakož bývá. Mluvilo se o vánočních zvicích v různých krajinách českých i zahraničních. Vy jste selský syn, doktore, pravila jedna z přítomných paniček, pravé šumavské dítko. Co pak jste jídali u vás ve valdvostských rychtách zastodůských na štědrý večer? Švestkovou omáčku, paní. Ano, švestkovou omáčku. A na tu jsem se těšíval celý rok. Sklatov jsem si ještě co rok na ně docházel. A po celou dobu, co jsem studoval na vysokém učení, vždy o Vánocích jsem těch časů vzpomínal. Co živ jsem, nic mi tak nechutnalo. Vánoce, doktore. Bůh sám připravil to štěstí maličkým, které tak miloval, když na zemi chodil. A jak jste je trávil po dobu univerzitních studií? Bídně dost, paní. Větším dílem sám v tiché komůrce. Neznal jsem dobrého bydla, uskrovnit jsem se musil. Jen jednou mne pozvali do zámožné měšťanské rodiny ve Vídni, kde jsem vyučoval děti. A tenkrát se mi svátky zkazily, protože jsem psíku šlápl na nohu. Paní mi tu neobratnost tak zazlívala, že pozvání odvolala a dokonce i výpověď mi dala. Doktor se zasmál a páni a dámy se smáli taktéž. Dnes, dodal doktor, poprvé slavím štědrý večer v kruhu panském. No, nazdar, doktore, děl jeden z mladých pánů, a ať se vám hodně líbí u nás. Ať po dlouhou řadu let jej s námi slavíte. Však si na to připijem, až přinesou víno. Doktor se uklonil. Šest hodin, pravil domácí pán. Nějak jsme se opozdili, teprve polévku jsme snědli. V tom někdo zaklepal. To bude pan učitel, ten se rád opozdívá. Vstupte! Vstoupil sedláček. Oslněn stanul na Prahu. Všecky zraky se k němu obrátili. Ždí mal beranici v rukou, všecek v nesnázích. Konečně ze sebe vyrazil pozdrav. Dej vám, pán Bůh, všem šťastné svátky. Pochválen buď pán Ježíš Kristus. Až na věky věků šlo v odpověď pan Ferdinand Ábele přiskočil. Jen dál, Francale, jen dál, co nám nesete? A sedláček dál. A za ním hošík a dvanáctiletý, chudě oděný, zimou zmodralý, z rudlé ruce si troucí. Bože, milost, pane, nic dobrého, stalo se neštěstí. Však račte ho znát, sepla majera z vysokých lávek, chudáka. Byl v lese prodříví, naložil si ho kupu na sáně a jel domů. Cesta je špatná, samé náledí. Jak jel z vršku, přetrhl se řetěz, voli neudrželi a sepl se dostal pod sanice. Přerazilo mu to stehno a k tomu ještě mu to zasadilo tržnou ránu. Hrůza se podívat. Líbila se vám ukázka? Naše audioknihy koupíte na www.timpanum.cz. Klikněte na odběr a sledujte nás na YouTube, Facebooku i Instagramu. Vždycky audio.